Už je to zase tady. Jsou tady letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky Ven Maki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase do dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme story ohledně jako adopce. A trošku jsme nepochopili, proč tady máme vedle sebe koronavirus, jo. Je to teda pět, ale Venda si to vypnul a já, mě to vypnout nejde, protože když si to chci vypnout, tak se mi tam objeví druhej. Takže... Je to taky trošku zvláštní, jako nechápu, proč to tady máme, jako když to je adopce, tak jako... Tak proč to máme jako buňku koronaviru, no to je jedno. Jako může mít i jiný pety, to neříkám, že tady, když k tomu přijdeš, tak si můžeš kupovat za nějaký coiny, který asi ve hře najdeš, ale WTF prosím na koronavirus. Jo, můžete si všimnout, já si to můžu equipnout, anebo zase dát od sebe, ale budu to mít prostě Maki, pojď, autobus, rychle, dobrý. Dobrý, sednu si někam, no spíš asi si stoupnu, ne. Než si sednu, ale to nevadí. Jsme v autobusu a celkem nás zajímá, jak, nebo co to vlastně bude, jestli budeme děti, rodiče, nebo ty... rodiče těch dětí, chápeme se. Já myslím, že my budeme děti, ale bylo by dobrý, kdybychom se zmenšili, jako vždycky, že jo? To je pravda, ale taky co nás vůbec, jakoby obecně čeká? Že by adopce? No to jo, ale jakože, co tam budeme dělat, jestli jako budeme třeba v nějakém tom domově, nebo jestli budeme už jo, teda u těch rodičů někde, dokáži u nějakých, si, co si nás jako adoptovali. Dokáži si představit, že tě adoptuje nějaký, ty si to můžeš vybrat! Baby boy, baby girl, anebo parent. Já budu baby boy. Je, fakt jsem brňous! A jaký by to bylo rozdíl, kdybych já si dala kluka, ne holku? No to by bylo divný, ale Maki, Išma, my jsme tak sprsklí, to je divný. No, my jsme strašně dostrví, nevím proč, ale tohle to se mi mega líbí, jinak máme klasicky baseballku, otvírat věci nejdou a... Zmátím tě. A je tady nějaká Hazel. Okej. Okay. Je to bude asi nějaká holka, která se o nás tady... Stará? Já bych řekla, že to bude spíš někdo, kdo je starší než my, ale jakoby je taky dítě. Tady ještě to bude, jo, ne, jo, stará se o nás, jak jsem říkal. Ježišmara, tak proč má tohle oblečení? Tak aby jsme, já nevím, se cítili u ní dobře, nebo já nevím, těžko říct. Ježiš, ale to je prostě dostavený, jak tohle bych se v životě na sebe nevzala, ale okej. Máme si sednout teda na ty židličky. Já jdu už rychle k tobě. Já už tam asi sedím, protože nemůžu chodit. Já taky, hele, už jsem tady u tebe. Jsem teda v modrý, škoda, že ne v růžový, ale tak nevadí, už to necháme. No, jinak všemu si teďka nemám ten, toho peta. Zajímavý. Možná tam byl nějaký bug, no, to se dá dělat, že jo. Je to možný, že najednou se tím odekvipnu. No jasný, máme tady více dívek než chlapců. Sakra. A všechny chtějí sedět v růžovým. Klasika. Já budu teda v modrém, jo. Ta jediná Makanda prostě v tom modrém. Jo. A obecně, jestli on nás bude chytat, nebo nějaká babka, nebo prostě někdo, rodiče. Naši rodiče. A teďko, budoucí, samozřejmě. A teď si to ver, že? Koho si vyberou? Battle Royale. Ježiši Maria, kdo přežije? Kdo bude takový ten vyvolený? No, jako taky mi tak přijde, no. To asi ne. Počkej, oni chtějí adoptovat 8 dětí? No, protože nás je 8, že jo? 2, 4, 6... 8, 9 nás je. Na server nás je víc, no. Tak já nevím, jako, nebo je zvláštní. Nebo jestli fakt teďko jeden z nás umře a ten nepůjde, tak to bude divný. No ale kdo jako umře? No právě. To je celkem jako otázka budoucnosti. Budeme hlasovat. Cože? Počkej, prej, tady 8 dětí. Tak ne. Asi... There is 8, one is going to have to stay. Počkej, jeden, že prej, jej musí zůstat. Já to říkal. Jeden tady zůstane, kdo to no, bude? No, hele, už votuju, jdeme votovat, to si až legraci, ne? Ježišmarja, ty to nějak prožíváš, ty lidi snad znáš? Jo, protože znáš? Rychle dej, já nevím, někoho si votuj hned, hlavně mě. Dobře. Mě, ale mě jde o to, aby jeden z nás, jo, dobrý. Tu jsem asi dávala. Já taky. Nebo nevymyslím. Více mě šlo to, aby já nebo ty prostě jsme... Jsme nebyli vyvoltovaný, jasný. No, právě, no. Tak dobrý. A jak to úplně jenom poprožilo, ne, nikam nesmí. Nikam nejdu. Promiň. 8 dětí to musí být teda dost těžký, bych řekla, navíc k tomu, zvláštní. Když jsme všichni stejně starý. A hlavně zvláštní, že už nás je 6. Jaj. Tak asi třeba tam hrály holky jakoby spolu a prostě někdo, jaký prostě dali pryč, tak už to líbili s ní, chápeš?
Jako jo, proč by to měli hrát, když ona vlastně nehraje. Což ale jako, na všechno klikej, Maky, jo? Jo, ježiš, beru tady věci. Všechny hračky si vem. Dobrý. Asi bych řekl, že mám všechny, ale nejsem si jistá. Já mám taky všechno, jinak Maky... Jak to zjistím, že mám všechno? No už teď nic nesvítí. No to nesvítí, no. Tak jo, uděláme si fotku. Uděláme jak jsme mrňousové. Tak, pojď. To je hrozně rozstavený. To je top. Ach bože. OK, tak jo, tak jsme teda zabalený. No a co teď? Nevím. Teďka jako půjdeme třeba spát, nebo prostě teďka tam jo, spát můžem. Teďka na nás naběhnou ty rodiče a začne masakr motorovou pilou. Nějaká holka říkala, že prej, jo, budeme bohatý. Ty vogo. Aha. Očividně asi ano. Tak nebo to jsem trošku jako nečekal, zatím že teda... to tak vypadá. To je hustý. Ty krása, takže jako jestli nás adoptovali taky do bohatý rodiče, no tak jsme jako za vodou teda, Maky, no. Ty vogo. Ty jo, hele. Wow. Počkej, kde všichni spíme? To není jako že... No zatím chápeš na tu cestu. Holka? Teď ani nevíš kam jako jedem, tak jako tak daleko, že jo? Tam je anime holka. Anime holka, ano. Hele, a tady nějaký znak, jak kdyby to byla ty vláda. Vypadá to. Jo, a máme tady prej si dělat, co chceme teďko momentálně. Tuc, tady máme. Přesně. Teďko můžu si sednout? Ne, nemůžu si sednout. Ne, nemůžeš si sednout, já to právě taky zkoušela. To je hrozný. Co se děje dole? Už nevím. Počkej, máme diskošku. A třeba je tady vůbec není třeba ani záchod. Tady možná mohl být záchod. Jo, tak by taky mohl být, no. Tak koupelna. Ale takový to. Hele, ale já nechci nic říkat, Maky, ale kde je volant? Počkej, nešli jsme tam touhletou stranou, kde byl ten volant. Já taky si říkám. Nebo kde by měl být volant, takhle, já bych nevím. Řekla, že jo, no. Divný to bylo, jsme doma. Tak třeba tam ovládá jako auto, jako my teďka na klávesnici, že jo, VSAD. Jo, hele, prej pro nás udělali nějaký event, ty rodiče, že prej máme najít 10 lízátek po celém baráku, abychom ho prohledali. 10 lízátek, dobře. Nezívej, Maky. Ježiš, sorry. Ne, že by to bylo nudný, to ne, jo, ale nevím, prostě u těch storyček většinou usínám. Hele, tamhle nějaká pizza. Ne, to je lízátko. Je to nějaká pizza? Jako kdyby to byla pizza na zemi, třeba tady, já mám třeba... Ale ono to tak vypadalo. Maky, proč je tady prosím tě balkonový dveře a mají na sobě zámek? To už vypadá... budem tady sbírat asi klíče. To už vypadá podezřele, nechci nic říkat, jako, to no, už je tak... divný. Hlavně, aby jsme ty klíče našli, že jo? No. Je hustý, tady jsou jako ventilačky ze země. Nebo jo, aspoň no. To tak vypadá, že to je ventilačka. Jdem nahoru. Tady. Jo, a... jsou ty průduchy, no, dobrý. Hele, jde od toho krbu. Počkej, tady je jeden pokoj. Tady koupelna. Ano. Já jdu dozadu. Pokoj, záchod, tak vem lízátko. Asi máme teda všechno. Jako, tohle bude asi ložnice. Otevřená koupelna, ty vogo, tak tady bych se nechtěla utopit. Jako nechci říkat, my jsme vypadali na to tak malý, že bychom tam lezli a už jsme po hlavě. Jo, právě. Jako musí se nechat čepat hezký, ale říkám si, kde je těch 10 nebo 8 posterí, no? Kde jako bychom mohli spát. Jsou tady asi 4 ložnice. A Maky zase zívá, protože vidí postel. Jsou tady jakoby 4 ložnice a jako co... Je. Ten sandwich bych nedávala. Ten sandwich je pěkně hnusný. Dávám pizzu. Já si taky. Tady šatní skříň, do tý se můžeme schovat. Já už jsem dole. Já už jsem do teda taky. Můžeme i skákat vlastně přes zábradlí. Jo, přesně. Jaj. Je, hele, takže, takový to, Maky, hele, vezmuš baseballku a dej sem prachy. Dej sem prachy. To asi ne, no. Ach jo. OK, takže pizza vyhrála. Pizza vyhrála, to je dobře. To je fajn. Teďka jako očekáváme, že bude něco špatně. No, jako kdyby byl ten sandwich, tak je pěkně nechutnej teda. To vypadalo spíše, kdyby tam byla třeba nějaká chobotnice fialová, to trochu to tak vypadalo, jak kdyby tam bylo takhle dolů jako chapadílko, jo? Kdybyste to neviděli, tak si to dejte zpátky a koukněte se na to. Už mám pizzu. Já to radši nežeru. Proč ne? Tady je pracovna, jo. Tady je pracovna. Jo. Je zajímavé, že tam nejsou nikde dveře. A tady máme záchod. Jo, jo, hodně často tam nejsou dveře, to je pravda. Ou. Maky. My jsme v řeči. Pizza. Neberu. Baseballku a jdem. Baseballku a kam jdem? A počkej, hele. Za 30 sekund se něco stane. 25 sekund.
Co se děje? A třeba kde jsou ty rodiče? Byli předtím. Jo, byli tam. Jsou tady. Zajímavý. Máky! Ty vogo. To je hrozný. Přitom dneska jsem spala celkem dlouho, jo, po hodně dlouhý době, což jsem byla ráda, ale... Ne, no a teďka bude hon na děti. Jo, no. Já jdu radši od těch rodičů dál, že jo. Uvidíme, kdo po nás teda půjde. Už má dokonce nějaký... Je! Yeah. Zase zloděj. Ne, to jsou unášeči. Tak, no to je jedno, vyjde to na stejno. Že týpci unášejí asi nejspíš děti? Je zajímavý, jo, se jo. Je zajímavý, že po každý ty lupiči, jo, prostě někdo se vždycky nabůrá do toho systému toho baráku a najednou prostě něco se ukazuje na té obrazovce. Jo, no. Jinak lidi, pokud se teďko slyšeli nějaký škrábání, něco takového. Mia se nám tady krásně proběhla. Běhá se na tam, takže uvidíme, jestli to bude slyšet. Právě, jako tady tam běhá furt nevstal, to je hrozný. Jsme teda v ložnici u rodičů. Jo. Okay. Už můžeme teda do té koupelny? Ne, nemůžu tam. Maky? Jsem ve sprše. Maky je ve sprše? Jinak, strašně zajímavý. Všimli jste si tohle? Wow. Řekni to znova. Všimli jste si, že tohle, tohle umyvadlo je celkem nízko pro ty děti krásně a ty, jestli to má být jako zrcadlo nebo jenom obraz, nevím. Tak to bylo strašně vysoký. Myslíš, že to je spíš nějaký okno? V okno, jo. No, no. Tak většinou máte rádi všichni, že prostě tam, a dveře, že prostě přímo nad sebou máte, nad tím umyvadlem máte to zrcadlo, že jo? No jasně, tohle se mi nějaký moc nelíbí. Jo, teďka budeme tady skákat. Dobře, tak ne. Já taky. Celkem... Ale nic se neděje, jako. No zatím ne, no. Počkej, jakože oni něco slyšeli, že prej táta jde evidentně do koupelny. Oh-oh. Tá tady dokoupen, kdy tohle byla ložnice od rodičů a můžeš mi říct, kdo je jako tohleto super... Překvapení. Jak je u něj. Jak jde šťouchá. Dobře, takže je to jeden z těch unášečů dětí, evidentně. No, očividně, očividně jo, udělal puf. Skvělý, zmizel. Je. Yeah. Jo, teďka je blíž, jo. Šťoukni do něj, pojď. Já nevím, kde jsem. Já taky ne. Jajaj, dobře, tak... Můžu mít pryč. V pohodě, já tady můžu takhle nemůžem. Stát. Bylo dobrý. Nevím, jakou dobu tady teda musíme čekat. Jo, to já taky nevím. A on běhá celkem pomalu. Právě, to je bonus. Teda teďka už mě jednou jako hitnul, protože jsem tak trochu do něj naletěla. Jakože můžeme mít baseballku, ale ta nám vůbec nepomůže v tom. Ne, no, on se zase přemístí. To pane snažím, jak ty lidi, nebo vůbec tyhle ty se přemístujou. Jo, no. Jakože jeden vlastně má, nebo většina lidí mají klid a ty ostatní prostě jsou v high, protože za nima běhají. A jo, on se přemístí k tomu, kdo prostě stojí. Jinak tady ten týpek, jak za ním hodně běhal, tyhle, tak má úplně nejmíň hápek. Je, teďka si chcípnul. Chudák. Protože se u něj spavnul. Jo, no. Jaj. A dobrý, s ním v pohodě. Jo, tak trošku mi ubilo sice, ale v pohodě. Mě nic právě. No mě je dobře, už se u mě dvakrát spavnul. Dobrý. Jo, ten kluk tady umřel. Ježíš, já jsem v záchodě. Dobře. Tak dobrý, už mám půl hápek. Další umřel. Ty vogo, to nás tady chtějí jako vyvraždit, nebo co? Kdy to skončí? Dobrý. Vážně jsi jediný, který má všechny plný hápky? Jo, tak já jsem furt někam chodil, takže... Asi tak. Teď, táta se vrátil. Jo, spíš by nás měl jako ochraňovat, že jo? Jaže. Dobře. Kde jsi byl? Dělej. Kde jsi byl, no. Takhle, bum, kde jsi byl? Dám ti baseballkou. Dáš si pizzu? Dáš si pizzu? No? Já jsem jen domyslím, že měl pizzu. A dobře. Stále nemůžem, jo? Já teď nevím, jako kam bysme, jo. Co? Zajímavý křeslo, který je na zemi. No, koukám, no. Dobrý křeslo. Dobře, že prej táta nám teda nevěří, že tady byl teda nějaký ten démon. No jasný. Jinak strašně zajímavý, jakoby lampy tady jsou obecně a i ty obrazy jsou takový divný. Třeba tenhle, ten je strašně divnej. Jo, to je pravda, no. Ten je fakt divnej. OK, co teď se bude, počkej, my už jsme jenom tři? Oni se všichni asi odpojili.
Ale teďka jsme jako, jak kdybychom byli tyhle na hřišti nebo něco takového. Říkej mi, že nás tady bude taky teďka nahánět někdo. Počkej, jak tu baseballku dáme pryč, ať si můžeme užít. Vypadá to, že asi nás někdo tady nahánět bude, proč dáme les. Jo, tam tady poběžíme. Jo, a já jsem teďko naskákat. Jo, tam nemůžeme. Na tom, na trampošce jsem. Jo. A ty můžeš dokonce jít tady do nějakého tobogánu, ale... Jo, když už tam jdu. Boží. Tady tyhle ty jsem, třeba tohleto, to se vlastně rozhoupává, že jo? Tady to teda zrovna není, nejde. Ale třeba, nevím, tyhle ty jako obecně prolizačky, nikdy mě moc jako nebyly fajn, já opět zbožňuju ty prolizačky. A tady mám to klauna, kde jsou ty provazy všude. To je jo, dobrý. No. Jinak ten klaun byl taky jeden z těch unašečů. Jo, byl tam. Prej, chceš 1 000 000 robuxů? Tak určitě, tak mi dej děti, jestli je chceš. Jako, já myslím, že tohle bude jeden z těch unašečů právě, že jak taky to... Hošánku, chceš lízátko? Hele, počkej, my ho máme následovat. No, očividně ono do nějaký džuzny. Takže teďka určitě napíše takový to, jestli ty robuxy, tak skoč dovnitř a obětuj se. Jako, ne, já fakt tam jako skákat nebudu. Sorry. Nebo když jo? Když se tam taky nechce. Jako ne, nebudu prostě jen kud... Co? Jak jako, že jsem umřela. Jako, že mě se tam fakt asi měl skočit. Ok, dej revive. Za 35 robuxů! Jsem to dala. Aha, já jsem nějaký kleci. No, protože jsme skočili jako do té klece, do té děury a ano, a tady se ukazuje, že to je teda ten ta díra unášeč. Ani nebyla jakože to průchozí. No jasně no. No dobře no, takže my jsme tam teda skočit měli, aby pokračoval ten příběh. Očividně jo, vy to hlavně nekupujte, jo. Nekupujte. Protože... Jakoby není to jistota, že když byste i tak spadli do toho, nebo stáli tam na tom, takže by vás to sem... Hej, zlo to bylo. Cože? Byla to naše vychovatelka, která nás asi očividně fakt nesnášela a svým způsobem mohla být ráda, že se nás bavila. Ne, ne, že nesnášela, jenom nechtěla, aby jsme ji opravdu opustili. Jo, aby jsme ji opustili. Jaj. My jsme všichni byli takže ty... byla až moc jako fixovaná na nás. Jo. To si děláš legraci, ne? No, tak to je fakt hrozný. Jako chápu, že jako si na ty děti zvykla nebo tak, nebo očividně na nás, ale zase jako kvůli tomuhle tomu bych svým způsobem tam nevraždila ty jo, děti teďka. Vyskočili, je, pozor, baseballku. Je, já jsem spadla. Maky. Tak já už asi nedávám review, já si myslím, že porazíme no, tak ty klauny. Já neporazím, protože to jsou dva ano, a ty mě dostanou. Nevadí, tak umřem. Já si myslím, že na 100%, i kdybychom byli dva, tak bychom to nedali stejně. Nedali, protože tam jako oni měli fakt jako velký damage. Je dost možný, že bychom porazili je a šla by Hazel. Možná, nevíme, ale zjišťovat to nebudem. Myslím si, že stejně buď by se nám pomstila, nebo by nás teda nechala, nebo bychom se zpátky objevili v tom dětském domově, kde se o nás starala. Ale zjišťovat to nebudem. Já doufám, že se vám to líbilo. Bylo to jako zajímavý, ale nečekala bych, že to bude ta Hazel. Ale tak jako co se dá dělat, že jo? Doufám, že se vám to líbilo, i to moje zívání, po hodně dlouhý době jsem zívala. Takže si to, doufám, že jste si to užili. A my se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.